Z volebního štábu hnutí SPD běžné volební výsledky komunálních a senátních voleb okomentují předseda hnutí Tomio Okamura. Dobrý večer. Místopředseda hnutí Radim Fiala. Dobrý večer. Úvodní slovo přednese pan předseda. Vážené dámy a pánové, dovolte mi, abych vám poděkoval za podporu SPD, děkuji našim voličům a děkuji za to, že jste přišli k volbám. Zároveň bych chtěl vyhodnotit výsledek těchto voleb a my jako SPD považujeme tyto volby za úspěch, protože na základě současných výsledků to vypadá, že hnutí SPD má nárůst zastupitelů v městech a obcích. Ten nárůst, to vypadá, že ten nárůst bude poměrně značný. V tuto chvíli jsme uspěli na základě stávajících výsledků ve všech krajských městech. Zatím nemáme ani žádnou zprávu o tom, že bychom neuspěli v nějakém okresním městě, kde jsme postavili kandidátku. Takže vypadá to, že budeme moct pracovat pro občany na komunální úrovni v podstatě ve všech větších městech v České republice. Co se týče Prahy, tak v tuto chvíli jsme také přes 5%. Přes 5% jsme také v mnoha obvodech v hlavním městě Praze a doufáme, že ten výsledek bude v tomto smyslu i ten výsledek konečný. Co se týče Senátu, tak jsem avizoval už před volbami, protože my jsme nejnovější hnutí či politická strana v poslanecké sněmovně. Nemáme zatím tu zkušenost s těmi starosty, místostarosty a tak dále. To znamená, pro senátní volby by pro nás bylo úspěchem a avizoval jsem to před volbami, kdyby se jakýkoliv náš kandidát dostal do druhého kola. Několik našich kandidátů je na třetím místě. Do druhého kola v tuto chvíli zatím postupuje naše kandidátka v Karlových Varech, paní inženýrka Eva Chromcová, která pomáhá lidem, pracuje na záchranné službě v Karlovarském kraji. A já bych chtěl samozřejmě požádat všechny naše voliče, aby přišli k druhému kolu senátních voleb. Chtěl bych vyzvat všechny naše voliče a pakliže je tam kandidát SPD, jako například paní inženýrka Eva Chromcová v obvodu Karlovy Vary, přijďte ke druhému kolu senátních voleb a podpořte kandidáta opoziční SPD. Zároveň bych chtěl vyzvat všechny naše voliče, aby v každém případě přišli k druhému kolu senátní voleb a volte prosím jakéhokoliv jiného kandidáta než kandidáta vládní pětikoalice Petra Fialy. Pakliže tam není kandidát SPD v tom druhém kole a v tuto chvíli to vypadá, že máme v druhém kole paní inženýrku Evu Chromcovou za senátní obvod v Karlových Varech, která pracuje na záchranné službě. Takže je potřeba přijít k tomu druhému kolu senátní voleb, že v Senátu chybí opozice. Chybí opozice vládě Petra Fialy. Proto je důležité, aby se tam dostali nejen kandidáti SPD, ale i jakýkoliv kandidát z těch, co postoupilo do druhého kola, který není za současnou Fialovu vládní pětikoalici. Zároveň jsme už před volbami avizovali, že tyto volby, tyto komunální volby budou referendem, i ty komunální senátní volby budou referendem o vládě Petra Fialy, která neřeší zdražování, uvrhla miliony lidí do finančních problémů, do existenčních problémů a i spoustu našich firm. Takže na základě těchto výsledků se ukazuje, výsledků těch komunálních voleb, že obě parlamentní opoziční strany, tedy SPD a Hnutí ANO, posílily. Je to vidět na první pohled, občané se vyjádřili o tom, že nejsou spokojeni s vládou Petra Fialy, a opoziční strany, včetně SPD, posílily se týče úspěchu a našich pozic v komunálních zastupitelstvech. A my budeme pokračovat v tlaku na vládu Petra Fialu. A tímto bych chtěl pozvat všechny občany nespokojené s Fialovou vládou na demonstraci již tuto středu 28. září do Ostravy na Masarykovo náměstí od 14 hodin, tedy tuto středu v Ostravě na Masarykově náměstí od 14 hodin, demonstrace proti zdražování, proti válce, proti Fialově vládě. Budu tam já osobně, budu tam hovořit i já, i Radim Fiala,
a další lidé. Přijďte tedy vyjádřit už příští týden ve středu ve 14 hodin do Ostravy na Masarykovo náměstí svoji nespokojenost a svůj nesouhlas s politikou vlády Petra Fialy. A nyní bych předal slovo místopředsedovi hnutí SPD Radimovi Fialovi, aby se vyjádřil, co se týče povolebních vyjednávání. Ano, my v SPD tak nemáme žádné úzusy, tak jako v jiných politických stranách, že bychom řekli s tím ano a s tím ne. My nebudeme nikomu říkat v SPD, s kým má udělat povolební koalici, ale říkáme jim, že všichni naši zastupitelé jsou politicky zodpovědní, nejenom za povolební koalici, ale za svou práci čtyřletou v zastupitelstvech. A vlastně oni jsou nejbliž občanů. Politika by měl být a je servis pro lidi a zastupitelé jsou jim nejbliž. Každodenně se s nimi potkávají, s voliči, podávají si ruku. A my jsme rádi, že jich budeme mít tolik. A konec konců to také bude jejich vysvědčení a ten, kdo bude znovu za 4 roky uvažovat o tom, jestli dá SPD svůj hlas, tak to je právě ten volič. A z toho důvodu neříkáme nikomu, s kým má udělat povolební koalici, kde má hledat programové průniky, ale budeme rádi, když zastupitelé za hnutí SPD budou dělat servis pro všechny lidi v daném městě či obci. Děkuji za příspěvky. Nyní je prostor pro otázky. Prosím, ČT. První den právě radiová České televize. Já bych jenom prosím na dotazy. Ten první, jestli už teď se rozbíhají nějaká koaliční vyjednávání, kde s tím, na jaké jsou úrovní. Druhý dotaz, prosím, na jedné straně tady vyzýváte lidi, aby šli protestovat proti vládě, proti vládním stranám. Na druhé straně, ale právě s těmi stranami, kterými tu koalice nezručili, tak je to zmej. No, ta komunální politika, já začnu tou druhou vaší otázkou, je to jednoduché. Komunální politika je hodně o lidech, je úplně jiná než politika parlamentní, než politika senátní. A na komunální úrovni se lidé domlouvají mezi sebou a mají společné priority. Společné priority pro tu obec, malou, větší, pro to město. A my nikomu nebudeme říkat, s kým by měli uzavřít to partnerství na ty 4 roky, to každý ať udělá sám. Ale nejsme spokojeni s tím, co dělá vládní pětikoalice v poslanské sněmovně, jaké zákony tam schvaluje, jaký má program. Píše nám spoustu lidí, kteří říkají, že mají problém s tím, že nebudou mít na složenky. A to jsou věci, které my jako opozice prostě musíme akcelerovat, musíme to extendovat a musíme se snažit těm lidem pomáhat. Proto jsme opozice v poslanecké sněmovně. Takže z toho důvodu jsou to dvě rozdílné věci. Tak a já bych se vyjádřil ještě k tomu, mimochodem ještě k té demonstraci v Ostravě, na kterou se teď tázala také, organizátorem bude SPD. Není to žádný jiný organizátor. Organizátorem je čistě SPD, není tam žádný jiný organizátor. Náš člen má zábor, to znamená, není tam žádný externí organizátor. Ještě k tomu jednání, tak podle mých informací už se to jednání rozjíždí v mnoha městech, ale není to nic konkrétního, chodí mi SMSky, chodí nám zprávy, teď si voláme, budeme si sedat, uvidíme, jak to dopadne. V každém případě platí, že SPD nebude politikařit. Teď slyšíme od různých stran vládní pětikoalice, budou jednat s tím, či oni jim říkají, už rozdělují společnost, ty strany vládní pětikoalice a těch zastupitelé. A my si myslíme, že teď je Česká republika kvůli Fialově vládě v takové krizi, že občané nemají peníze, nemají na energie, drahé potraviny, tak že je potřeba vtáhnout za jeden pro vás, že je potřeba se teďka, aby se naši zastupitelé to budou dělat. Budeme jednat s každým, kdo chce zlepšovat životy občanů, nabízíme ta jednání, my chceme, aby všem občanům České republice i českým firmám, aby se měli lépe a je potřeba spolupracovat, nikoli rozdělovat společnost. To znamená, naši zastupitelé jdou do těch jednání v těch městech a obcích a máme spoustu zastupitelů, ještě jednou děkuju našim voličům, máme nárůst zastupitelů, tak byly to úspěšné volby pro nás, v tuto chvíli to tak vypadá, velmi úspěšné jsou ty volby pro nás, tak já bych chtěl právě i vyzvat ostatní strany, aby přestali politikaři a abychom pracovali všichni pro lepší životy občanů České republiky a to budou dělat zastupitelé SPD, aby se v těch městech a obcích žilo všem co nejlépe, nejen voličům SPD, ale všem občanům, o to tady jde. Takže s touto zprávou budou naši zastupitelé jednat
A znovu jsem chtěl připomenout, že skutečně došlo k velkému nárůstu počtu i procentuálnímu nárůstu úspěchu SPD a je vidět, že lidé nejsou spokojeni s vládou Petra Fialy a na druhou stranu jsem rád, že vyhodnotili naši roční práci v poslanecké sněmovně občané tímto způsobem a my budeme dál bojovat za program, aby český slušný občan, Česká republika byla na prvním místě. To je pro nás to, co je důležité. Další dotaz, CNN Prima, prosím. Matěj Říha, CNN Prima, dobrý den. Já bych měl dotaz, týká se konkrétně dění v Praze. Zatím máme sešlenou sice teprve něco málo přes 40% hlasů, ale koalice, které SPD se drží na tou 5% hranicí, je to zatím v teoretické rovině jediný nový element, který možná bude na pražském magistrátu. Jak vidíte ta budoucí vyjednávání, pokud by to dopadlo tady v Praze, přece jenom to už se blíží trošičku té vysoké politice? Ano, my si moc přejeme, aby jsme byli, jak byste správně řekl, tím novým elementem na pražském magistrátu, protože Praha je taková malá republika a určitě bychom chtěli být v té společnosti. Nicméně na to existuje takové pro politika takové kouzelné pořekadlo, že volič napoví. A tak, jak lidé budou volit, tak, jak nakonec budou rozdány karty i na magistrátu hlavního města Prahy, to znamená, tak, jak to bude přesně vycházet na ta zastupitelská místa, podle toho budou probíhat jednání. My jsme samozřejmě na ta jednání připraveni, ale musí být zřejmé, kolik máme my přesně zastupitelů a kolik mají další strany, které v tom zastupitelstvu budou sedět. Jakmile toto bude jasné, tak se podle mého názoru okamžitě rozběhnou jednání. Tak já bych tady ještě poukázal na to, že hnutí SPD nemělo dosud v Praze žádného zastupitele ani v městských částech. A i v těch městských částech, městských obvodech, když se podíváte tam, kde jsme kandidovali, tak v podstatě všude jsme přes 5%, často i 7-8%. Takže také se ty výsledky sčítají, ta Praha trvá nejdéle, jak víme, že ty volební lístky jsou největší, tak to volebním komisím trvá nejdéle, tak uvidíme, jak to dopadne a doufám, že i tu Prahu konečně dáme. Děkuji. Další dotaz, prosím, CNN. Možná, jestli by se ještě mohl zeptat pana Fialy, řešili jste s panem předsedou ten jeho platný, neplatný hlas ve včerejším jeho senátní volbě? No jasně, pobavili jsme se nad tím a máme jasnou zkušenost, že pokud chcete někoho nevolit, musíte to roztrhat na úplné kousíčky a pokud možno polovinu toho lístku ještě sníst. Pak je to jasný, že ho nebudete volit. Přesně, sníst, sežvejkat, spolknout, polít ještě něčím. Jo, a to podle českého volebního zákona je konečně nesouhlas s tím kandidátem. Teď vážně, my totiž nevíme, jestli komise ten lístek uznal nebo neuznal a v každém případě to nemělo na nic vliv. Děkuji. Další dotaz vidím ČTK, prosím. Dobrý den, Roman Jirš, ČTK. SPD je tedy s výsledky volb spokojeno. S přihlédnutím na výsledky hnutí ANO, jste tedy spokojeni s úspěchem opozičních parlamentních stran? Můžete to za úspěch? Tak já rozhodně nebudu hodnotit výsledek hnutí ANO, to je konkurenční strana, my s hnutím ANO nemáme nic společného, ale když se tedy podíváme na výsledek opozice, tak z toho, co jsme zatím viděli, tak skutečně občané vyjádřili, a to bylo to avizované referendum o spokojenosti s vládou Petra Fialy. Je tady jasný nárůst počtu mandátů a úspěch dvou opozičních parlamentních stran. A značí to pochopitelně jasný pokles či neúspěch těch ostatních stran, které se účastní voleb, že počet mandátů je v součtu stále stejný. Takže v okamžiku, že rostou opoziční strany, tak logicky klesají ty ostatní. No a to ostatní si zasluhuje další analýzy, co a jak, a to určitě bude předmětem i mediálních analýz a politologů a komentátorů. Já k tomu nemám nic dalšího. My samozřejmě ty podrobné analýzy budeme dělat v dalších následujících dnech a budeme se také zaměřovat na to, kde jsme uspěli, proč jsme uspěli, kde jsme neuspěli, naopak a to všechno. Ale můžeme si říct, to, co tady bylo řečeno, je pravda, že jestliže se navyšují počty zastupitelů opozičních stran, tak musí někomu počty zastupitelů jinému klesat. A to pravděpodobně budou ty ostatní strany. Děkuji. Eviduji Český rozhlas, prosím. Dobrý večer, Ivan Kurová, Český rozhlas. Já bych se
chtěla zeptat na tu situaci v Moldavě na Teplicku, kde jste zvítězili, ale už se ozvali dvě volební uskupení s tím, že plánují ten výsledek voleb napadnout, protože údajně SPD zvítězila kvůli hlasům lidí, kteří se tam účelově nastěhovali až v září. Co na to říkáte a jste ve spojení s vašimi tamními kandidáty? Ne, my jsme se to dozvěděli z novin, takže že tam něco takového je. Ale samozřejmě, pokud má někdo pochybnosti o regulárnosti voleb, tak je jeho právem a dokonce bych řekl i povinností ty volby napadnout. A my s tím samozřejmě souhlasíme a chceme, aby volby byly regulární. Aby prostě všichni hráli fair play a pro všechny, aby byly stejné šance. Takže pokud někdo má pochybnosti, napadněte ty volby a soud samozřejmě rozhodne o tom, zda regulérní byly nebo nebyly. Děkuji. Další dotaz nevidím. Děkujeme za pozornost. Přejeme hezký večer. Hezký večer vám i divákům a děkuji všem ještě jednou za podporu SPD. Hezký večer.